Dámy a pánové, jsme v Polsku. Super. Je taková zajímavost, jsme v nejmenším hotelu, v jakém jsem kdy byl a možná jaký jste kdy viděli. Toto je celý náš pokoj. Chodbička, vidíte, obrovská chodba, mega velká koupelna. Všechno, co potřebujete, tam je tady sprchový, ten Lukáš sprchový, ten dole, Lukáš, jak to vypadá dole. Jo, sprchový kout, mega obrovský sprchový kout. Tady je stůl, obrovský stůl, vyřídíte na něm úplně všechno, co potřebujete. Skříň minimálně pro 10 lidí, 10 malých černoušků se tam vejde a úplně v pohodě. A mega velká televize, jo, to prosím vás závidím úplně nejvíc. Na velikosti pokoje nezáleží, říkala Alžběta a já jich tomhle docela věřím. Tady teďka přespáváme, tady bydlíme, přijeli jsme do Varšavy, takže se teďka podíváme do centra, jak to vypadá ve Varšavě. Lidi by si mohli myslet, že Varšava je jako fakt starý a hnusný město. No tak zatím, co vidíme, tak to je prosím vás jeden mrakodrap. Když se otočíte, tak tady, tak tohle z toho obrovský, tak je prosím vás nákupní centrum s nádražím, všechno dohromady, mě se líbí. Potkává prostě několik různých druhů architektury. Napište mi do komentářů, jestli se vám to líbí taky, protože ne každému se to líbí, já to mám strašně rád. A když se takhle otočíme ještě, tak tady, tak je prosím vás takzvaný palác kultury, což je úplně jako komunistická budova. Dá se vyjít nahoru a nahoře tak je rozhledna a tam se půjdeme podívat a uvidíme, jak to vypadá ve Varšavě takhle z dokola. Palác kultury tam. Rozhodli jsme se, že půjdeme hlavním vchodem, tady nejhlavnějším vchodem. A je vtipný, že jsme zjistili, že je tam kino. Tak si říkáme, jestli jako by asi komunisti, když to stavili, tak předpokládali, že tam budou hrát jako filmy v kinu. Imperialistický film. Imperialistický film. No, musíme najít jiný vchod, jdeme hledat. Alžběta fotí na Instagram. Co je? Vybrá si pěkný místo. No foť, nenech se rozptilovat vůbec, ty. Foť. Nebudu fotit, když na mě koukáš. Foť, ukáž. Ať na mě nechce, aby na mě koukali cizí lidi. Oh my god. Hele. Zlatý výtahy. Tripadem výtahem. No já zlatým. Zmáčkni tlačítko. Jak jste jistě poznali, jsme na Paláci kultury. Musím teda říct, že RP je ještě jednou. jak jste jistě poznali, tak jsme na Paláci kultury. Musím teda říct, že Empire State Building. Jak jste jistě poznali, tak jsme na Paláci kultury. Empire State Building, to sice není, ale krásný výhled to je. Tam je, tady, takhle. Tam vidíte také staré město, tam se půjdeme podívat. Tady vidíte stín, který hází, ten palác kultury. Tam je jakási zlatá cipina, která nevíme, co je. Tam je řeka. A tady jsou mrakodrapy, tady je Alžběta. A tady jsem já. Ještě tady krásný výhled. A tady, toto, tak je náš hotel. Náhodou vás to zajímalo. Jsem vás chtěli, Alžběta chtěla najít hrob. Alžběta chtěla najít hrob neznámého vojna. O, našli jsme tady tohle, to já, že se dívejte se na to, dívejte se na to. A tady jinak jako takhle sídlí prostě zvířata různý. A tady je Alžběta. Tak Alžběta našla hrob neznámého vojna a mě je ale trapný to točit zblízka, tak to točím takhle z dálky. Tak co? Co nám řekneš k hrobu neznámého vojína? Nevím, asi bych nechtěla být jako neznámý vojín, no. Takový neúctivý mi to přijde. Jak byste nám jako neříkali, že Varšava je ošklivý město. Tak třeba tady je to docela pěkný. A má to tady ještě jednu výhodu. A to je to, že teďka jak jsme tady šli, tak jsme tady cítili trávu. Takže, nevím, se to docela začíná líbit. Jako. Tady za náma je kluziště. A Alžběta navrhovala, že bychom šli bruslit, tak jsem řekl, že klidně může. A já mezi tím, tak jsem si tady dala svařák, cukr, dám si cigaretu a bude mi strašně fajn. A prostě bruslení není pro mě úplně, no pro mě je bazén. Já, když nějaký sportování, tak já si radši zajdu na bazén, než aby jsem chodil takhle bruslit. Byli jsme v restauraci, dámy a pánové, co jsi měla? Steak se zelím.
Steak se zelím. A já jsem měl, prosím vás, maso s knedličkama. Do polivky. Do polivky, s knedličkama do polivky. A byli jsme v židovské restauraci, což je vlastně dobře, takže jsme viděli něco polského typicky. A teďka se jdeme podívat do dalšího typického, do další typické věci. A to je prosím vás židovské muzeum. A jinak teďka bychom měli být v židovském ghetto, ale nevypadá to. Vypadá to, že z židovského ghetta se toho moc nezachovalo. Tak se jdeme podívat do židovského muzea, že jo? Tohle je židovský muzeum, jsem vám chtěl ukázat. Pak jsem vám chtěl ukázat, že tady je západ slunce a evidentně mají se smogem stejný problém jako my v Praze. No a třetí věc, co jsem chtěl ukázat, je Alžběta, že jo? Jdeme dovnitř? Mm-hmm. Tak jo. Židovský muzeum mělo zavřeno. Proč? Protože jsme přišli pozdě. Proč? To nevím. To je jako divný, že židovský muzeum má zavřeno. Myslíš, že židi nikdy nespějí? No tak přišli o zisk ze vstupenek teďka. Myslíš, že to vedou židi? No měli by. Myslíš, že přežili nějaký židi tady? Se to tam dát nemůžem. Problémem tady těhle z těch vlogů je to, že když prostě řekneme ve třech vstupech, že jdeme do židovského muzea, a pak jediný vstup, kde říkáme, proč jsme tam nebyli, je plný trapných vtipů, tak to tam prostě musím dát. A prostě stát před židovským muzeem a říkat židovský vtipy je prostě jako dobrý, ty vole. Je to normální. Jdem dál. Kam jdem? Asi do hospody. Do hospody jdem, ty vole. Začali jsme se podívat do místního, naprosto normálního klubu, což je prosím vás Rock Café. A mám tady pivo, které se jmenuje Živec. S tvrdým i kožo, což je strašně zajímavý. Takže teďka ochutnám, jak Živec vlastně chutná. Já už jsem ho teda chutnal upřímně, ale chci vám říct recenze toho piva. A pánové, Živec je docela dobrý pivo. Už dneska mám asi pátý pivo dneska piju a je to docela cajk. Dámy a pánové, odcházíme, prosím vás, z Rock Café a v tuhle tu chvíli tak se jdeme vydat. A do jaký hospody jdeme teďka? Jmenuje se to Frodo. Frodo, a vypadá to strašně malý. No, tak se tam asi nevejdeme. Uvidíme, se tam vejdeme, ale Rock Café, prosím vás, pivo za stovku, to jsem fakt dlouho neměl. Pivo za stovku jsem neměl asi tak 3 roky. A v Rock Café jsem si dal 4. No nic, tak jdeme dál. Piva byl dobrý, ty vole, a hlavně prostě dobrý prostředí, všechno. Tak teď jdeme jedinou hospodu, kde se najíme. A jmenuje se Frodo, napijeme se a uvidíme a tak. A tady za náma vidíte ten krásný barák, kde jsme byli ráno. Takhle svítí modře, že jo? Fialově. V jedné z té hospodě tak je oddělená kuřárna od místností, kde se normálně jí a pije. A přijde mi to úplně super, líbí se mi to a myslím si, že v České republice by se měli lidi připravit na to, že budou chodit třeba kouřit ven. Tady tak je prostě horkovzdušnej nějaký věc, která nás hřeje a jsme normálně v kuřárně, je tady teplo, je tady pohodlný. Vevnitř se jí, sedí tam lidi, nekuřáci, pohoda. Líbí se mi to tady, moc se mi to líbí. Jdeme domů, jdeme do hotelu. Alžběto, jak jsi na tom? Jsme špatně. No, protože jsem Alžbětě objednal místo... čeho? Margarity. Místo Margarity jsem objednal Bloody Mary, prostě, no tak to se stává někdy. Se člověk splete prostě, to neznamená vůbec nic. A Bloody Mary je docela dobrý pití. Je to humus hrozný. Dal jsem si půlku a když jsem si dal naposledy půlku, tak jsem z toho celý druhý den sral. Takže uvidíme zítra. Uvidíme zítra. Dámy a pánové, blížíme se k našemu hotelu, tady, First Class, vidíte? Já vám děkuju za koukání na dnešní vlog, byl jsem vás těšit někdy příště a do té doby se mějte fanfárově a čus! A pijte čus!